Bueno, Nati, ¿cómo es que te lo vas a hacer? Jo. Na tomhle poslední, který na tom spáte vedle mě zase spát. Jo. Geil! Geil! Ich glaube, wo ihr denn wollt. Da muss ich zusehen, da hört noch. Da vorne hat es noch. Da haben wir noch eine Chance hier wieder hier. Klidně jeď, jak chceš. Stojíš tam na drážce, tak je to jedno, stejně bude čekat. Koukám, že tam s tím vexluje nějak, vole, s borovičkou. Pojď tam za nimi, míří, ať vidíme, co tam děje. My jdu, nikam nespěcháme. Já vím, ale... Já jsem zaprcaj. Thank you.
zvednu. Třikrát ty to s tebou dolů. Dá se to, to je pravé koleje vedle tebe? Ne. Nebo já nevím, tady je půl metru schod, kořen. Takže tam do té malé díry, jak si nám jít zranitý. Tady jedině, jedině nějak. Uh-huh. Dej těma propálit to, ale tady máš prostě, tady, mě to sežralo, že jo? No nahoru to povede, Jiří, určitě. Já se tam podívám. Jako já normálně klidně jedu dom, vole. Já chci dom. Ne, klidně jedu, já chci dom. Já ho říkal tam, ale tam bude, slyším, že všichni stojí zase. Už tam jel, ale slyším, že se tam trápí někdo. To napisuje ty kořeny, to je hrozný, vole. Ale my už nemám sílu, vole.
Už to věříš na stromy. Kurva kameň. Já se ten kámen nedostanu, nebo co do piči? Vlastně to je to. To se bude dít furt to samý, tady ten kámen tě zastaví. Pojď mě cuknout a já pak pomůžu tobě. Lepší tady až svět vysněl, ale tam se nedostaneš. Víš, tudy má se dostat sem na ten šutr, tady je kámen, vole, a na tom zůstane viset motor a nehnu se prostě. A vydržím, pojď. No. Víš, to vole, se prostě vždycky dostaví na motor a hnu se. Prostě za vidle vytáhnout do kousek, veš, a pomůžu tobě. Že sem se dostaneš úplně v pohodě. Mm. Ale přes ten, to chce tam. Přes, no toho se nedostaneš. Co? Ne, to tě svéze, to je měkoučký, vole, to je jak mejdlo. A co, vytáhneme ju? Musíme ji vytlačit, no. Potřebuje se... Pojď tam. Pojď z této strany. Ty sedíš na bruchu tam. Pojď, běž z té strany, jestli to zvládneš. No, nebo tam, tam tak. Tak
taky přehodíme přední kolo sem. A zkusíme to tady. Hej. Jsou ještě dole dva. Ještě tam jsou dva. Jdeme lako. Jdeme dole na lako. Aha, dobře. To je super. Jdeme dolů na lehký, vole. Ne, konec. Já konec. Dá, teď nás znám. Absurdně. Ne, jdeme dole a buď všichni konec, nebo já sám jedu. Ne, ale já jsem řekl ovima, da jdeme onuda na lako. Vy jste išli uda. Já jsem řekl kolegi sa Husqvarne. Okay, já konec. Da mi jdeme onuda. Ne obuda. Lásko, nelásko, konec. Já. Ty vole, jak se odsaď tady otočím do píči. Toto, co jsme vyjeli jeden domů, co tam víc? Idemo dolje. Ja vim. Daj mi motor. A vy jste vyšli uda. No jo, vy jste moc rychlí, ale my vás nevidíme kudy. Jedete.
tam, co? A my už jsme to už jsme byli tím nejhorším, on přijel, že jedeme lehkou, vole. A otočil nás. Aha. Já můžu, mrdám na lehkou, já končím. Tak já doufám, že už jedeme domů, vole. Ne, jenom furt lehkou, lehkou. No to bylo jako lehkou. Ne, to jako, že teď pojedeme lehkou. No, ale já nemám zájem už, vole, já už mám strach o život, prostě. Já se nechci ani do nádrže. Já si povím, že odevřu, jak ten zbytek se vypaří. Mám vohnutý chladič, tak jsem to zahodil. Já jsem to pověsil na stromu, ale... Já právě taky kolem stromu a mám ho. Ty vole, já jsem se tam vyštěl, jak jste to pak vzal, tam to šlo úplně krásně potom, jak jste tam vzal, vole, jak jsem tam trápil. No. Tak pak už jsem to dojel, víš, to bylo dobrý, ale tam jsem se ty vole vytrápil. Už je to, už ty vole, no jeďme, pak... najdeme jich a prostě... Ne, máme počkat. Jo, máme počkat. No. Já si ale už to není zábava prostě. Není. Takže někdo, kdo chce jezdit ještě, ať nemluvím za všechny. Ne, já už všechny. OK. No. OK, konec. Ende. Konec. Co jezdí? Jo, já se podřídím, jako úplně v pohodě, já se nebudu tady jako masírovat, proč? Už to, už není síla, riziko, moc riziko, teď. Jako? No power. Big riziko. Okay. Já myslím, že to podepsali, ale tak už já si pak ještě můžu jít tam na ten výjezd náš kraní. Jo. Minimal. 3 Stück. 3 Stück. 3 Stück. Aha, ja.